Pokud teď máte před sebou ovladač, nesahejte na něj. You can touch this. Z Hanky Holišové bude MC Hammer. Ho. Já jsem teda, musím říct, já jsem teď v zákulisí během těch zkoušek jsem studoval ten text té písničky, že jsem si říkal, že konečně si můžu vlastně zaspívat to, co se v té písničce zpívá. Ani omylem. Já jsem to tam nebyl schopen napasovat, ale ani za nic. Nešahaj na mě, nešahaj na mě, nešahaj na mě, nešahaj na mě. To zvládám, to je jediný, co zvládám. To, co obvykle v životě nedělám, věta, kterou ode mě neuslyšíte, mi v téhle písničce prostě jde. Nešahaj na mě. Ale ten zbytek vůbec prostě. To, že tady zatančíš vždycky něco, co teda musím říct, já bych taky nezatančil ani před nastoupenou popravčí četou, ani kdyby mi říkali, že můžu přežít, když to zatančím, nezatančím prostě. Teď si to spojila dvakrát dohromady, to je neskutečný. Co znamená Hammer Time? Hammer Time, no radši se ani neptej. Ne, já nevím. Kladivo čas. To je čas, jako čas bušit. Ale nebo no to... dostaneš tečku prostě. Jo, takhle. Tak, tvůj Hammer Time, Jakube? Tak, teda vy nám dáváte takovouhle vypalovačku ikonickou na úvod, teda já jsem úplně zadýchaný místo tebe. Když přišli ty hoši, měli ty rajtky, já jsem si myslel, že to bude něco jako v ruském duchu, že ano, jako ruská čajovna, ale potom klobouk dolů. Ta náročná kroková variace, přátelé, teda, já jsem si na to dával pozor. Tam všichni tančili jako jeden muž a žena. Tam byly i dvě ženy totiž. Opravdu, tam nebyla chyba. Opravdu, já jsem se na to díval, ta crew, ta fachala fantasticky, já chci vyjádřit velký hlubokosklon. A ještě mám tady jako poznámku, čertík z krabičky. Ty jsi byla jak čertík z krabičky, vynikající výkon. Děkujeme. Děkuju.
Všechno. Děkujeme moc Jakubovi, že po každé své vystoupení zakončí malou rasistickou poznámkou. Jitko? Ty seš pro... Já myslím, že 99% diváků jako naprostý zjevení jako týhle show. Jako to je neskutečný, co ty, jak moc na sobě pracuješ a jak moc to je vidět a jak seš poctivá a je to neskutečný. Od dneska opět jako obrovský výkon, na který by dosáhl málo kdo. Děkuju. Skvělý. Výborně. Janku. Já jsem byl hrozně zvědavý, jak to jako v rámci té konstituce, protože ten MCM je takový hovado docela. Jako, tak jsem byl jako hrozně zvědavý, jako co tam dáš tady s tím útlem. A musím říct, že teda jako otvírák to bylo úžasný. A ty jsi tam dala ještě tomu takový v rámci choreografie novej jako význam, že jako can't touch this. To tam prostě ten MC. Takhle. Já ani nevím, jo, já jsem jako, can't touch this. Já jsem si říkal, no jo, tak to je dojemný. Tak my si dáme pozor a už to víme, varování bereme. Výborně. Oničko. Ne, já jsem tady poprvé, já úplně jenom čumím. Haně se jako byla úplně dokonalá. Je neuvěřitelný, jak ty jsi normálně křehká žena. A jak z tebe šla neuvěřitelná energie. Děkuju za zážitek. Já čumím, nevím, co tady budu dělat do konce pořadu. Výborně. Hani, máš celou pohovku jenom pro sebe. Výborně.